Řeknu vám nějaké moje myšlenky a často se ptáte, co máte říkat občanům. Jsem překvapen, že to nevíte, nebo co máte dělat. My nemáme patent na rozum. My jsme říkali, že pozbíráme všechny myšlenky a hnutí a nabídneme nějakou společnou platformu na změnu. Rád bych řekl nějaké základné myšlenky, proč jsem založil toto hnutí. V první řadě je to o politicích. My jsme si zvykli, že politici řídí stát. Tak to bylo dávno a tak to říkali řecký a římský filozofové. A říkali, že politici jsou nejlepší z nás. Příkladem moudrosti, spravedlivosti, morálky, zkrátka elita. A já si od revoluce po 23 letech nemyslím, že naši politici jsou elita. Já si myslím, že naopak jsou to lidé, kteří šli do politiky kvůli vlastnímu prospěchu. Ne všichni, ale je jich tam plno, kteří nebyli schopni realizovat svoje ambice v běžném životě. A samozřejmě politika je věda. Věda, umění hezky mluvit, slibovat, neplnit sliby, měnit názory podle toho, jak politikovi to vyhovuje, aby tam zůstal co nejdéle ve svůj prospěch. Nemyslím si, že politik by měl řídit rezort, jak říká paní Píková, že ministr je politická funkce. Rozhodně si to nemyslím. Nemyslím si, že ministrem obrany by měl být politik. Stát by měli řídit odborníci. A kolik jich dneska máme ve vládě? Nevím. Snad pan ministr školství se poved, pan Heger, to jsou odborníci, ale ostatní? Nevím. Potom jsme si zvykli, že máme levici a pravici. Co to je levice a pravice? Já nevím. Já říkám, asi jsem pravičák, když říkám, chci nízkou DPH, stejno jak v okolitých státech. Chci mít normální daně, aby podnikatele nepodváděli a podnikali tady a tady odváděli. Ale vždyť pravice nám navýšila daně hlavně. A levice? No nebyl to Zeman, který privatizoval ty banky? Já chci být levičák, protože chci, aby stát ochraňoval naše podnikání, naše podniky, naši zaměstnanci. Takže proto si myslím, že do politiky a na řízení státu by měli konečně přijít lidi, kteří tam nepotřebují jít pro svůj prospěch a proto, aby měli z toho výhodu, peníze, po případě, aby tam nakradli. Řekl jsem, že stát se má řídit jako firma a trvám na tom. A ty, kteří to nepochopili, tak bych rád jim řekl zásadní a velmi jednoduché vysvětlení. Já řídím Agrofert v prospěch Agrofertu. To znamená, že v prospěch firmy. A tenhle stát by měli řídit politici ve prospěch státu, ve prospěch našich občanů. A máte pocit, že to dělají? Já si myslím, že to nedělají. A proto říkám, stát řídit jako firmu. Proto někdo to zjednodušuje. Já vím, že stát není firma, že jsou tam rezorty, které by neměly nikdy vydělávat a nikdy privatizovány býti, jako školství nebo zdravotnictví. Tak to jsou ty základní věci a dále bych chtěl říct, od samého počátku říkám jednu věc. Náš cíl je jít do parlamentních voleb. Bohužel musíme být politiky. Ale to je jedno, kdo je politik, kdo není politik. Já se ptám, když novináři říkají, že Babiš nemůže jít do politiky. Máme tady obrovský odkaz Tomáše Garrigua Masaryka, ale zapomněli jsme na švehlu, na agrárníka, na zemědělce, který se stal premiérem, který založil agrární stranu? Nebo Baťa, byl Baťa podnikatel nebo politik? Proč Baťa napsal 1938 knihu Stát pro 40 milionů? Proč řešil tu dálnici ve středu Československa a ten kanál, který Karel IV. Chtěl, Baťa. I Zeman to chce, já taky chci ten kanál. Takže ten Baťa nakonec co udělal? Co ty politici, teda podnikatele dělají, když ten stát je nefunkční? Snaží se řešit ty problémy státu. Ano, a proto si nemyslím, že bych měl být
za to diskvalifikován. O to více, že jsem tady vybudoval největší firmu v této zemi od nuly. Bez toho, abych něco ukradl, aby něco jsem zprivatizoval. Takže jediný cíl je parlamentní volby. Ano, demokratické parlamentní volby. Já nevěřím, a je super, že vlastně od roku 2011, když Janeček začal s nadačním fondem a já jsem poprvé v médiích a v televizi řekl tu pravdu, kdo tady krade a co se tady děje, protože lidi mají zase strach, ten Matrix je mocný, řekli jsme pravdu, jsme se báli, zase se bojíme jak za komunistou. Ale já si myslím, že i tomu jsme přispěli, to naše hnutí, že dneska lidi už říkají nahlas, jaký je tady problém. A je skvělé, že jsou tady občanské iniciativy a se organizují, spájají se a máme všichni spolu jeden cíl. Já jsem ovšem pragmatický člověk a proto si myslím, že jediným měřítkom a jediným způsobem, jak to tady změnit, je jít bohužel do těch parlamentních voleb. Nemyslím si, že bude znovu revoluce. I kdyby se povedlo občanským iniciativám shromáždit na Letné 1 000 000 lidí, jak tomu bylo v listopadu 89, a potom půjdou na úřad vlády a budou chtít, aby Nečas a Kalousek odevzdali klíče, jak komunisti odevzdali Havlovi, tak naši politici řeknou, no vždyť to je demokracie. A neodevzdají vůbec nic. Takže žádná revoluce nebude. Ten obrovský výdobytek revoluce, ta svoboda, demokracie, samozřejmě dneska jsme v úplně jiné situaci. Takže pokud skutečně chceme něco změnit, jsou to parlamentní volby. Takže to jsou ty základní věci, které jsem chtěl říci. Ohledně historie našeho hnutí. My jsme politicky nepolíbení, amatéři. My jsme vydali obrovskou energii a peníze na naši činnost. V roce 2012, ještě počátkem, jsme jezdili, jsme potkali 5 000 lidí a výsledek byl malý, když jsme mali narvané sály. A stejně to bylo v senátních volbách a krajských. Vůbec jsme do nich neměli jít. Ztráta času a peněz. Ano, mysleli jsme si, když máme na náměstích více lidí než ODS, když jsme byli na mítinku pana Hulíka a mali jsme tam na rozdíl od Nečase se Svobodou o 100% lidí více, tak jsme si mysleli, že to dáme. A nedali jsme to, protože my jsme si nedělali analýzy, jak naši občané přemýšlejí, že jich politika vůbec nezajímá, že oni často volí stejné tváře bez toho, aby si zjistili, kdo to vlastně jsou, že žijí z různých pověstí médií a tak dále. Takže my jsme to nedomysleli, protože jsme amatéři a učíme se. Ano, takže v senátních volbách jsme si mysleli, že profesor Vyzula to musí dát v tom Brně. Měl nejlepší kampaň, nejlepší billboardy, nejlepší shromáždění a i tak to nedal. A dali to známé tváře. Takže bohužel ta politika není exaktní věda a v tomto směru samozřejmě se musíme učit a musíme se poučit z vlastních chyb. Je to i otázka našeho stavu ve veřejnosti. My dneska, jak jsme na tom? No, my dneska podle průzkumu jsme vlastně nějaké 1%. Hnutí je známé díky Babišovi. Babišovi asi lidi nevěří, protože o něm vlastně toho ani tolik neví. Bez toho, aby ho znali, tak říká, no to je podnikatel, údajně miliardář, nevím, kde jsou ty miliardy. A no asi to ukrad nebo privatizoval. Jo? Takže ta nedůvěra lidí a to hrozné dědictví toho psychopata, ty zločinecké organizace VV, který dneska šíří nacistickou propagandu lží a nenávisti, protože to je podnikatel, Bárta je taky podnikatel, Babiš je podnikatel, takže vlastně je to stejný. To jsou tě šílenosti a problém, s kterým já taky musím bojovat. A jsem z toho značně unavený. Ale určitě musím s tím bojovat. No a samozřejmě Babiš je kontroverzní. Původem, je bohatý, byl člen KSČ, bylo to sice 1 700 000 členů 17. listopadu, ale to jsou všechno problémy, u které občas u Babiše jsou problémy, u jiných nejsou. Ale
Babiš má jednu výhodu, že mně o nic nejde. Já skutečně to nedělám kvůli tomu, aby jsem zbohatnul, nebo vydělal více peněz, nebo měl nějakou moc. Vzniklo to spontánně, myslím to skutečně vážně a byl jsem strašně naivní. Takže ta naša pozice je taká, že vlastně místo toho, aby jsme se snažili vlastně to hnutí propagovat a šířit ty myšlenky, tak jsme vlastně minulý rok od května do listopadu nebo do října strávili čas so senátními krajskými volbami, no a výsledek je vlastně nula. Místo toho, aby jsme se snažili, ale to je kritika samozřejmě i do vlastních řad, i na mě, a já se k tomu hlásím. Když jsem začal říkat nahlas ty věci, které hlavně v Praze každý ví, po hospodách se to říká, ale nahlas se to neřekne, tak v podstatě vznikla taká euforie a hned jsme měli asi 20 tisíc sympatizantů a lidi čekali hned, že se to změní a potom samozřejmě jsme začali bodovat tu strukturu a každý měl pocit, že vlastně nic neděláme. Ale my jsme skutečně makali a makáme od rána do večera. A vybudovali jsme nějakou strukturu, která má 91 oblastních organizací, 14 krajských organizací, 14 děláme výběr na krajské organizátory, placené, kde se mimochodem hlásí 500, asi skoro 600 lidí. A nevím proč tolik, ale je to zajímavý. Náš problém asi je v tom, že každý si myslí, že z Babiša vypadne každé ráno do mísí zlatá cihla, ale nevypadne. Vážený, dneska podnikat a živit lidi a dávat jim výplatu není jednoduché. A v podstatě nedávno jsem byl na kafe s panem Liškom ze Zelených a jsem se ho ptal, jakože, jak to je u těch Zelených. No tak oni mají 1400 členů. A víte, kolik je placených? 2. Všetko jsou to dobrovolníci. A já dostávám plno dopisů a někdy mám pocit, že vlastně, když Babiš udělal hnutí, no to je ten, co má ty prachy, tak vlastně ty dopisy zní, jo, podporuju, ale půjč mi, mám projekt, zaměstnaj mě a tak dále. A já pevně doufám, že naše hnutí nepotřebuje takovéto členy ani funkcionáře. A to je určitě jako problém, určitá kontroverze. A my jsme skutečně dělali analýzy, jestli Babiš je přínosem nebo negativem pro to hnutí. A já vám můžu jenom slíbit, že pokud skutečně bude takový výzkum, kde já budu přítěží pro to hnutí, tak určitě odejdu a nebudu hnutí škodit. Co se týká centrály, tak samozřejmě to je nekonečný příběh. My jsme samozřejmě vyzkoušeli od počátku 3 ředitele marketingu, na program jsme mali 4 lidi a v podstatě rok a půl jsme to řešili, až konečně teďka v lednu máme vlastně nový tým, máme poprvně manažera hnutí, paní Věru Jourovou, máme konečně aj politologa a začínáme to dělat jako profesionálně, protože skutečně doposud to tak nebylo. Co se týká našich cílů, je jasný, že hnutí potřebuje hlavně přesvědčit voliče, že jsme jiní, že nejsme jenom pouhý marketingový projekt, který žije z plánných slibů. My skutečně jsme jediní, který tady 2,5 roku před parlamentními volbami říká, že jdeme do voleb. My nejsme VV, který to zbouchali za 3 měsíce, marketingový projekt. Nebo TOP 09 to taky jako udělala velice rychle. A perfektně si to načasovali. My musíme přesvědčit, že jsme naopak hnutí plné osobností, které nepotřebují do politiky kvůli svému prospěchu, kvůli kariéře, moci a penězím. Že jsme jedinou alternativou pro volby v roce 2014, která má na rozdíl od stávajících stran a politiků, dokáže naší zemi pomoci. K tomu ale je potřeba, abychom byli dostatečně sebevědomí, abychom uvěřili hlavně sami sobě. Takže já myslím, že to naše hnutí má porodné bolesti, ale jdeme dál a skutečně se neflákáme a
jsme postavili tu strukturu. Osobně jsem přesvědčen, že regiony jsou nejdůležitějším stavebními kameny, díky kterým naše hnutí drží a věřím, že i dál bude držet pohromadě. Návrhy, nápady a náměty musí přicházet od spodu, tedy od těch z nás, kteří se denně pohybujeme mezi obyčejnými lidmi a posloucháme, jaké mají starosti a problémy. Proto jsem byl překvapen, že v minulosti ono to hnutí malo různé takové problémy. My se vždycky soustředíme, že řešíme nějaký problém. Jo? Takže jsme měli období, kdy nebyl program. Včera konečně jsme mali poprvé teda seminář a myslím si, že velice kvalitní na celý den, kde už konečně máme ten program, ale si myslím, že někteří říkají správně, že kam pospícháme. Celkově to hnutí musí mluvit o načasování. Pan Schwarzenberg měl v srpnu 6% preferencí. Kdo by mu byl hádal, že bude vo finále. A my to musíme načasovat. My máme některé myšlenky a my chceme, aby nám to ostatné politické strany ukradly. Takže byl problém program. Všichni jste volali, není program. Co máme lidem říkat? No vy nevíte, co jim máte říkat? Vy se nevíte zeptat těch lidí, co vás trápí, co by chtěli změnit? Když jsme přece říkali vždycky, že vy máte chodit mezi lidi a získávat jich, říkat jim nějaké základné myšlenky a ptát se, jako oni by to řešili. A pozbírat to. Já si myslím, že je to relativně jednoduché. Takže to jsem byl překvapen, že každý to řešil jináč. Mali jsme v hnutí, alebo máme v hnutí pana Hamera, který to vyřešil velice rychle a byl první, který dal struktury do pořádku, nechcel za žádné peníze, všechno to zorganizoval a myslím si, že byl hněď na čele vlastně těch, kteří to dali do pořádku. Problémy mezi centrálou. Potom byla téma Wolfová. Jo? Wolfová, která odmakala, kterou nikdo neměl rád potom, dělala marketing, která odmakala celé senátní krajské volby, tak na tom hnutí zase jako řešilo, jak ta Wolfová jako je špatná. Když si myslím, že teda tě senátné volby jako jsme skutečně mali dobře zorganizované. A teďka samozřejmě je téma stanovy. Na tom samozřejmě dneska budeme maturovat a budeme si říkat vlastně, jak mají být tě stanovy. Někteří z vás mají teda názor, že vlastně celé to hnutí by malo být asi řízeno, já nevím, všemi členmi. Jo. Otázka, proč jsme neschválili pana Švarce do Liberce? Protože je bezpečnostné riziko tohoto státu. Jo? Já vám to ukážu. Pro NBÚ je pan Švarc bezpečnostné riziko. A my nebudeme ohrozovat hnutí lidmi, který, když dají tvář k nám, že budeme každý den v novinách, co udělali a jaké mali problémy. Ano, takže, sorry. Takže, ale to možno je zvláštní bod, já to len říkám mezi řečí. Takže já říkám, silná základna v regionech a my bychom mali jako spolupracovat, protože já si nemyslím, že my bychom tu nám měli vlastně mít vzťahy centrála versus regiony. A pokud má někdo tady pocit, že chcete vybudovat kmotrovskou stranu a la ODS, že chcete ze mě udělat loutku, jako je Nečas, který tam poběhuje mezi kmotrami a oni rozhodují v ODS, kdo tam bude, no tak na to zapomeňte, kludně, ale beze mě. Jako. Takže, aby v tom to bylo jasno. Takže já říkám, tolik energie, stále něco vyzýváte, někoho stále vyzýváte, nevím, čemu vyzýváte. Jako. Máme 1%, jsme no name, nikoho v podstatě nezajímáme. Jako, a pokud jsou tady média, tak se mohli aspoň přesvědčit, jako, že jaký jsme demokratický. Já skutečně to hnutí neřídím jako firmu. Protože kdybych to řídil jako firmu, tak by to možná jinak vypadalo. Takže jediná základna v regionech a důvěra ve vedení nám umožní, aby jsme se stali autentickým politickým hnutím, které dokáže spojovat lidi a iniciativy s podobnými myšlenkami v celé naší zemi. Jak jsme nakonec viděli na přelomu roku v prezidentských volbách, samotná Praha nic nezmůže. Nechceme se stát hnutí elitářů, o to víc tedy musíme zapracovat v regionech. Měli bychom hledat autority, které budou naše myšlenky šířit dál mezi lidi.
Měli bychom se přičinit o to, aby ve společnosti vznikla vážná debata o tom, zda by se politika neměla dělat trochu jinak, jestli by nás politice neměli zastupovat lidé, kteří mají za sebou nějakou úspěšnou životní zkušenost, ať už s podnikáním nebo manažerské funkce, či na místech, kde prokázali, či dokážou řídit kolektiv. Takže určitě nám k tomu pomůže i ten program hnutí. Ano, první verzi máme, chceme dělat 27. dubna ideovou konferenci. Chceme ten náš program samozřejmě zkonzultovat v rámci hnutí, chtěli bychom to zkonzultovat s politology, aby jsme nešli ven a hned byli smeteni nějakými komentátoři. Ano, máme problém i s médií. Ano, médií pidi strana lidem, která má 150 členů, tak samozřejmě ČT to vysílala živě a všude jsou a paní Píková, tvrdé jádro, zakladatelka VV, tvůrce etického kodexu Bartu, jak ukrást 10%, aby transparentní, paradoxně ještě má navíc na starosti jako korupci, tak je stále v televizi a stále na nás mluví. Takže samozřejmě média, díky bohu máme tě sociální sítě, protože bez sociálních sítí s Českou televizí, kde samozřejmě často mají vliv politici a občas mi zakážou vystoupit, protože jsem politik a Barta je podnikatel v zemědělství, protože má 3 koně a hlídal řetězce, tak je potravinář, tak je to problém. Takže my musíme nabídnout veřejnosti nějaké tváře, které budou za nás mluvit a které budou prosazovat a říkat do toho myšlenky a propagovat to mezi občany. Takže já vkládám do toho nového týmu velké naděje i do centrály a já si myslím, že je nejvyšší čas, aby jsme skutečně začali spolupracovat a táhli za jeden provaz. Chtěl jsem vás teda požádat, abyste na chvíli zapomněli na vaše ambice a na posty, které byste chtěli v hnutí dosáhnout a zkuste se zamyslet nad tím, jak každý z vás může tomuto hnutí pomoci. Jak může pomoci této zemi, pokud jste přesvědčení, že víte, jak na to, tak jste tu správně. Chtěli bych vás také požádat, abyste před volbou předsedy, místopředsedu a členů předsednictva se zamysleli nad tím, jak bude vedení hnutí vnímáno zvenčí. Myslíme zároveň na to, že chceme mít v čele hnutí skutečně výkonný tým, jemuž budeme moct důvěřovat. Členové předsednictva budou mít jasné dané povinnosti, ale také rozhodovací pravomoci. Přemýšlejte proto také o tom, se kterými lidmi v čele hnutí se vám bude během nesnadného roku, který nás do voleb čeká, nejlépe spolupracovat. Dámy a pánové, přeji vám příjemný průběh sněmu a děkuji za pozornost.